dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítala na dnešní tiskové konferenci. Snažili jsme se interval zmenšit, takže z roku se stal půl rok, takže po půl roce dobrý den, ale tady před třemi měsíci jsme vás zvali na otevření kina Egeria, o kterém tady dneska bude také řeč po třech měsících jeho provozu. Dovolte mi, abych vás teda přivítala i s panem starostou, místostarostou a paní tajemnicí a první zprávu pro vás bych přednesla. Informovali jsme vás na začátku minulé tiskové konference o všech komunikačních kanálech, který náš odbor nebo město má k dispozici a to, že od ledna 2017 budeme vydávat i Klášterecké noviny, které dříve vydávala příspěvková organizace Zámek. Takže od ledna vydáváme Klášterecké noviny a rádi bychom se pochlubili, že hned první dvě čísla jsme poslali do celostátní soutěže Turist pro Pák, kterou pořádá obecně prospěšná společnost Zlatá stezka Polabí společně s Asociací turistických informačních center a cestovních kanceláří. A tato soutěž probíhá v rámci veletrhu v Lysé nad Labem. A umístili jsme se na prvním místě v kategorii zpravodaje měst a obcí s Klášterckými novinami. Takže máme velkou radost a doufáme, že nám vydrží takto nastavená laťka. Bylo přihlášeno 24 obcí. Porota říkala, že bylo velmi obtížné vybírat, takže hodnotili hlavně práci s fotkami, různé bonusy navíc. Máme tam pro děti křížovky, omalovánky, různé typy pro občany, co zde ve městě je a podobně. Takže tady ještě diplom, který jsme získali, tady vlastně, když jsme mezi výherci. A odkaz předávání cen. Tak a teď mi dovolte, abych předala slovo panu starostovi, který bude pokračovat v dalších zprávách. Tak, já děkuji. Já s dovolením zůstanu sedět, protože mám tady připravené nějaké poznámky. Dovolte i mě, abych vás všechny přivítal u nás v Klášterci na Tohří. Jsem moc rád, že jste dorazili v tak jiném počtu. A já bych začal a navázal právě na naše Klášterecké noviny. Vy v podstatě tam v tom koutku vidíte těch pár výtisků, je tam i původní číslo těch Klášterckých novin a já, když jsem před rokem a půl přišel na radnici, tak my jsme se v podstatě okamžitě začali zabývat s tím, co s Klášterckými novinami, takže ta cesta byla poměrně dlouhá, trvalo v podstatě jeden rok, to rozhodnutí přijalo zastupitelstvo města takové nakonec, že skutečně se pustíme cestou toho barevného zpravodaje, z čeho jsem měl obrovskou radost a samozřejmě k tomu musíte mít tým lidí, kteří se tomu věnují a tady především samozřejmě patří dík jak paní Fischerové, redaktorce, tak paní Václavíkové jako vedoucí odboru, tak samozřejmě v úvodu toho stále i paní Hodicová. Takže tady ten výsledek a my z něj máme obrovskou radost a samozřejmě se snažíme prezentovat našim občanům vše, co se v Klášterci nad Ohří děje. Od těch Klášterckých novin možná se přesunu hned zase ke kinu Egérie. Na posledním setkání, kdy jsme se viděli naposledy, tak v podstatě jsem vás zval na slavnostní otevření, které teda proběhlo v měsíci únoru. Tak, jak jsme si v podstatě naplánovali, tak to klaplo a vy tady i na tom slidu vidíte v podstatě nějaké první výsledky toho promítání. Faktem je, že ten záměr realizovat opravu toho kina nakonec se ukazuje jako správný. Snížení kapacity přes 100 diváků se ukazuje jako dostačující, protože vidíte, že průměrná návštěvnost je kolem těch 42 diváků. My máme radost také z toho, že se nám potvrdilo to, co jsme od kina očekávali, a to nejenom to, že bude promítat filmy, ale také, že se stane místem, kde se mohou pořádat konference. Například proběhla právě první konference Stop and Stay destinační agentury Dolního Pohoří, konference cestovního ruchu. A protože v podstatě tato konference proběhla na téma voda, kolo, film, tak se úžasně hodilo, že prezentace právě byly promítány v tomto našem novém
kyně, takže nejenom konference, ale i možné workshopy, to všechno v podstatě to zázemí toho našeho kina nabízí pro ty samozřejmě menší akce do kapacity těch 100 lidí. Toliko asi ke kinu. Já bych přešel k další věci, která mě nesmírně těší, která se nám v Klášterci daří a proto v ní chceme pokračovat. A to je spolupráce s občany, spolupráce s dětmi. My úplně takovým prvním projektem, který v podstatě jsme realizovali, je dětské hřiště v ulici Dlouhá. Minulý týden bylo slavnostně otevřeno. Toto dětské hřiště vymýšleli v podstatě děti, malovali nám obrázky, doplňovali to i dospělí jejich náměty a pak i o námětech hlasovali. V podstatě to, co tam dneska ty děti mají, tak si vymysleli sami a my v tom rozhodně v této cestě chceme pokračovat, protože se to ukázalo velmi dobré a pokračovat v tom budeme takovými dvěma směry. Prvním z nich je realizace dětského zastupitelstva v Klášterci na Toří. V současné době probíhají na našich školách, máme 3 základní školy, krátká školní, petlerská a 1 gymnázium, takže na 4 těchto školách probíhají volby zastupitelů dětských a to dětské zastupitelstvo mělo mít 17 dětí. By měl být partnerem, v podstatě mým partnerem vedení města Klášterce a právě takovéto projekty, kdy konečný uživatel jsou ty děti, by jsme s nimi chtěli konzultovat, ale samozřejmě od nich může vzejít další a dalších mnoho nápadů. Takovou druhou cestou, do které se chceme pustit, je participativní rozpočet. To slovo je hrozné, nicméně se všude používá a my jsme si ho pro sebe nazvali Společně pro Klášterec. Tento rozpočet v současné době připravujeme pravidla pro tento rozpočet. Chtěli bychom již v roce 2018 mít zahrnutou částku, zatím je to pracovně, 1 000 000 korun na zhruba 4 projekty po 250 tisících. Co si o toho slibujeme? Slibujeme si zapojení občanů města Klášterce do veřejného života, nejenom tedy našich občanů, ale i dětí, to je to první, co jsem zmiňoval, to lidské zastupitelstvo, a jakousi sounáležitost s tím městem. V podstatě nevymýšlíme úplně novou věc, samozřejmě spousta měst již tento participativní rozpočet realizuje a my samozřejmě se z tohoto chceme poučit a udělat to i v našem městě. To jsou takové dvě cesty, které se týkají spolupráce občanů. Já bych vás dál chtěl informovat o dalších investičních záměrech a akcích, které jsme realizovali. O kině jsem již mluvil, tak kino je tedy za námi. Další, o čem jsem na minulé tiskové konferenci mluvil, je atletický oval, kompletní rekonstrukce atletického stadionu. Bohužel jsme neuspěli v žádosti o dotaci, podali jsme žádost na ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy. Této žádosti vyhověno nebylo a proto my zkusíme samozřejmě podat žádost znovu a budeme čekat na výsledek. Přestože jsme byli informováni, že bude vypsán ještě nějaký další nový dotační titul, víte asi nejlépe, že v této době na ministerstvu se dějí věci a nikdo teda neví, jestli ten dotační titul bude, či nebude dosáhnout. Uvidíme, jak to bude dál vypadat. Ale zase dobrou zprávou je, že se nám podařilo získat dotace na další část, tentokrát první část šesté etapy regenerace panelového sídliště ve výši 4 milionů korun, takže my budeme v této regeneraci pokračovat. Máme už vysoutěženo, takže v podstatě v měsíci v červnu zahájíme práce. Vysoutěžená cena je tam 13 milionů korun. Jak jsem už říkal, 4 miliony z toho jsme byli úspěšní z dotací u ministerstva pro místní rozvoj. My samozřejmě budeme pokračovat
rekonstrukci a budování parkovišť, protože to je problém nejenom Klášterce, ale určitě mnoha okolních měst. Asi nejdále, co se týká projektů a to, co bychom ještě letos chtěli realizovat, je parkoviště za obchodním centrum, to je samozřejmě na sídlišti. Dále parkoviště zase ve Starém městě, tady dole v ulici Zahradní. Projektově zpracováváme další parkoviště v ulici Petlerská a v ulici 17. listopadu. Určitě se musíme zabývat též komunikacemi ve městě, protože některé jsou v takovém stavu, že nestačí jejich každoroční oprava, ale už si zaslouží rekonstrukci celého povrchu. My nechceme zapomínat ani naše přilehlé obce, to se týká v letošním roce Rašovic a týká se to útočiště, takže tam bude poměrně velká investice, jak v Rašovicích, tak v útočiště právě na rekonstrukci povrchu komunikací. Další komunikace budou i v samotném městě, ať je to ulice Přívozní, ať je to ulice pod Pivovarem, či komunikace od železničního mostu k Zámeckému parku. Tady se dostávám k Zámeckému parku. My jsme v loňském roce realizovali dlažbu u vstupu Zámeckého parku. My samozřejmě v tomhle tom bychom chtěli pokračovat, takže jednak budeme dělat nové schodiště, je to jedná se o část cesty západně od Zámecké terasy a vše by teda mělo být s použitím lomového kamene, tak jak jsme realizovali to v loňském roce. Součástí pak v Zámeckém parku budou i terénní a sadové úpravy kolem těchto cest. Takovou nejviditelnější věcí, která asi zřejmě bude vidět, bude obnova stávajícího zazděného schodiště, které historicky spojovalo Chomutovskou ulici s barokní zahradou u Salatereny. To schodiště se nachází v prvním poschodí východní části domu. Dneska je tam muzeum hodin a tento objekt muzea hodin je jako evidován jako nemovitá kulturní památka. Takže my bychom v podstatě chtěli vrátit toto schodiště zpátky do života. Další investiční akcí, letos hodně viditelnou, je investice, co se týká zimního stadionu, protože tam se dělají další nátěry z cechy, tam se pokračuje na přerušených nátěrech z cechy z loňského roku, protože počasí nám nedovolilo natřít v závěru loňského roku, tak se nyní pokračuje, ale pokračuje se i nátěry uvnitř tohoto zimního stadionu, takže ty investice jsou tam poměrně značné nátěry lávek. V zimě, která letos byla, bohužel se stalo to, že velké množství sněhu nám poškodilo, nebo ta sněhová masa nám poškodilo část okapu, takže tam nám ty pojistky opravujeme tu střechu. Co se týká inline parku v ulici Královéhradecká, který zde byl také v tiskové konferenci zmiňován, jsme tam před dokončením projektové dokumentace, my jsme se tam trošičku zasekli při těch povolovacích řízeních s povodím moře, protože je tam aktivní záplavová oblast, tak jsme ten projekt museli trošičku upravit. Nicméně, pokud všechny povolovací řízení proběhnou, tak bychom minimálně část tohoto projektu chtěli realizovat ještě letos, a to z vlastních zdrojů. Určitě zajímavé je to, co do dneška zůstávalo v Klášterci opomíjeno, a to je hrad Šumná. Co se týká Šumné, my se chceme postupně pustit do obnovy nebo sanace toho, co na této zřícenině je, protože je to určitě turisticky zajímavá oblast. Úplně teď první projekt, který zpracovala projekční kancelář pana Vojeníka, se zabývá nejkritičtějším místem zříceniny, a to je torzo na západní hradbě zříceniny hradu Šumná. Ty náklady, bohužel, na záchranu jenom tohoto torza jsou odhadovány výši 800 000 korun, takže my zde žádáme jak z programu Podpora obnovy kulturních památek prostřednictvím obcí s rozšířenou působností, tak jsme požádali na kraj. V současné době čekáme, jestli budeme úspěšní v těchto dotacích. To je tak, proběh jsem to hodně letem světem z těch investičních akcí. Co se týká našeho městě,
Co bychom chtěli do budoucna v investicích a co asi bude v Klášterci hodně vidět, je rekonstrukce kulturního domu. Zde existovala z minulosti studie na tuto rekonstrukci, kterou jsme zatím posunuli, protože rekonstrukce našeho stávajícího kulturního domu, který vidíte na tom obrázku, na tom slajdu, který je tady více než 50 let a v podstatě do něj nebylo zasahováno, potřebuje investici poměrně masivní. My jsme se rozhodli tuto studii přepracovat vzhledem k současným podmínkám, skutečně zkusit z toho udělat pasivní dům, to znamená enormně šetřit náklady energií, rozšířit kulturní dům o knihovnu, čímž vlastně dneska máme na panorámě, která prostě taky není v úplně dobrém stavu. Čímž bychom tyhle ty dvě věci sloučili a ten kulturní dům by pak žil v podstatě celý den. Tuto studii dneska přepracovává autor té původní studie, pan inženýr Borák, a pokud vše vyjde podle plánu, měli bychom ji v červnu představit veřejnosti. Na základě této studie bychom pochopitelně potom soutěžili projekt a posléze tedy realizovali. To je takový nejviditelnější plán toho, co nás čeká, asi nejviditelnější i při průjezdu Klášterem nad Hoří. Co se týká kulturních akcí, určitě rád vás pozvu na naší tradiční akci, a to jsou klášterecké hudební prameny s českým ředitelem panem Svěceným. Tentokrát proběhnou od 4. do 9. července, 4. tedy v partnerské obci Grossirkeswalde, od 5. potom u nás v Klášterci. Možná víte, že jsme zařazeni s těmito prameny jako rodinným střívem Ústeckého kraje, takže nás podporuje i v tomto festivalu, tomto mezinárodním hudebním festivalu Ústecký kraj. Další akcí tradiční potom na podzim budou promenády, náš jednodenní hudební festival. Co teď máme takové trochu navíc, je 10. června, takže to možná pozvánka i pro vás, a to je extrémní den, extrém day v Klášterci nad Ohří, který začne hasičským vícebojem, kdy nám hasiči běhají v plném výzbroji na již tradičně na věž, doplněno exhibicí BMX kola a co asi nejviditelnější, víte, že naše náměstí je do kopce, a my bychom tam měli mít monsterskou zavku, po které bychom se mohli sklouznout pod okny naší radnice. Takže toliko k těm akcím kulturním. Možná na závěr jenom pro připomenutí, Klášterec a Prohří v současné době z mého pohledu už nemá nezaměstnanost. Podle posledních statistik 5,1, tam už se skutečně dostáváme na Chomutovsku na nejnižší čísla. My jsme za to moc rádi a právě proto říkáme, že nemáme ty problémy s nezaměstnaností, tak jako možná v jiných regionech Ústeckého kraje. Naopak začíná mít problém, že to lidi nemáme, a proto je chceme do Klášterce na Hoří přilákat. A ty projekty na to přilákají, ale představíme až někdy příště.